Ahoj, milí oralníci. Tak v neděli nemám co dělat, zapnu si televizi, jelikož jsem si myslel, že budu dávat prostřeno. Dávaj nějaký pořad o vážení a podívám se. A váží můj známý. Chtěli jsme jako nedělný oběd si udělat nudle s kečupem, ale jelikož našli jsme super recept v televizi, tak si ho asi dneska uvažíme. Je to super výhoda, že když čtete recepty někde v knižce nebo v časopisu a jste takový kuchaři jako já, že neumím vážit, tak to nepochopíte. Ale tohle je super, 21. storočí a vidíte to i na obraze. Takže i osel dokáže uvažit podle toho. Takže se do toho pustíme. Takže omlouvám se za prerušení videa, ale jelikož mi najmé na to programy, že bychom mohli stříhat a dělat věci jak v televizi. Takže, koukejte. Olej se už krásně kouří, krásně. Dáme si tam maso. Krásně. Důležité je, že by to maso dostalo šok. Trošku to maso posolíme. Nemusíme se toho bát. Trošku pepře, jak se zlepše. Jo, že by se nezlepšil moc. Zamícháme. Na všechno potřebujeme takovou vařečku. Myslím si, že už maso chytá šok. Trošku čimi. Takže, jelikož olej je drahý, takže si to maso přendáme do misky. Kterou máme připravenou. Olej vrátíme zpátky. A naháďme tam veškerou zeleninu. A zeleninu budeme tak trošku restovat. Ne moc, aby z toho nebylo bláto. Aha,
Nakonec, když to bude orestované, zeleninu vyndáme, dáme to k masu, do panvičky alias hrnce si hodíme česnek, trošku jenom ho prichytíme, aby nebyl tak silný. A nakonec to zpátky dáme všechno do hrnce a budeme dusit, restovat. A jak jsem zmínil, máme program na stříhaní, tak se pozveme zpátky. Kumpao, to se nám krásně dělá. Teď do toho přidáme, nebudeme dělat jasminovou rýži, jelikož my nemáme rýžovar a ta rýže není tak dobrá, takže jsme si udělali čínské nudle. Přidáme to tam. Chci se ještě omluvit za to, že nemám panvičku wok a že nemám plyn. Ale jediné, co jsem podle toho receptu dodržel, tak máme lampičku. Za to se taky omluvám. Krásně se nám to dělá. Voní to po celém baraku. Jež to piči. Omluvám se za to slovo na to, ale králi byli tady přišel do testy. Takže chci vám jenom popřát dobrou chuť. Nebo my si popřejeme dobrou chuť. A uvidíme se u nějakého příštího videa. Snad uvařím, já nevím, krupicovou kašičku nebo něco. Tak ahoj.